Dámy a pánové, vás tady vítám u dalšího videa, dneska jsem Resme Fim. Čus. A vytuníme si tady... Vytuníme si tady tyhle ty krásný starý korvety, který přidali. Jo, budeme... Zase rozjedeme starou sérii, tuníme auta z updateu. Mám v plánu si koupit úplně všechny auta z updateu a všechny si vytunit, jak dřív, protože pro sakra ne. A... Jdeme na to. O, ty výfuky. To je na tomto? Jo. Wow. Tak to přísný. Takže první pocity. Je to Sport Classic, není to Muscle Car, OK. A to je celý takový sus. No zase se mi to docela líbí to auto. Tak, vybral jsem dobře. Jo, vybral to mapy. Měl budget 1 900 000, protože víc nemá. Realistic crash. To byla skupečka. No, moje posla se zařadila a absolutně to nejde. To je lítat. Jedeš jako by blbě. A jo, vlastně nejdeš. A teďka jdeš blbě. Vlastně nejdeš. No to je jedno, pojedeš blbě zítra. Tak určitě. Kam tam je posla, vždycky zařadí. A tak kdyby kámo prostě absolutně to nejde, jak mě zařadí. Sorry, Mustang. Realistic cash. Realistic cash? Je to tak? Takže brzdy naplno. No to je jasný přece. Bumpurs. Bumpurs? Torpedo. Však ono, že to je vytuněný, ze vole. OK, no tak to sorry, ale jakoby ty fungy se mi tam nelíbil moc. Ale to se mi líbil tady. Headlight covers. No jistě. Ej, kam jim se ty headlight covers dělej, kámo. Black lashes. Co to je, ty to má, řasy na, ty má to. Jo, se... to má řasy, no. GG. Kaputa? No jistě. Pořádný motor, viď? Ne, prosím, nechci pořád, nechci pořádný motor. Já chci, aby to byl hezký to auto, okej. Okay. Kamu, jestli to by nějaká totální teplá liverka, tak asi na ty řasy, kam to ti říkám. Není tady nic. Dobrý. Mají štěstí, mají štěstí. Respray. Na to jsem zvedavý, kámo. No tak ty vole. No jistě. Chat, teda chat. Lidi, to je červená, vám to jasný. To není rušivá, to je červená, tady to ta barva. No jistě, no tak to jsou barvy tady tohleto, ty vole. Ne. Rollcage nechci asi úplně, nebo jo? No jistě. No ta, ale jo, chci rollcage, kámo. Takhle hezky. No jasně, polož to na zem, viď. Trošku, jen tak jako decentně to položíme na zem. Trim. Necháme to takhle. Kufer. Super. Ježiš, ten motor, kde dáš ven? Nepotřebuji tady nic zajímavého. Turbo jasný. Pořádný teďka nějaký dobrý kola.
Chromový samozřejmě musí být. Je takhle, yes. Vyšle, to jsou hezký, já se nechám ten ty asi ty základní. Máš tam Xeony, nebo na? Ne, ty to starý auto, to se nedává. Právě jsem přemýšlel. To má v okna furt. OK, tak cool. Tak jo, až tam hotový. Vidíme ven a koukneme na tu krásku hezky na světle. No jistě, no tak to je nádherný ovšem. Ještě můžu dát závodňáka. Je mu to je rychlý to auto. No jest, počkáme na F, jo. Hodně ve stylu. To tak. Ve stylu. Já měl jsem, jak mi... Nebudu komentovat tvoji poznávací značku, není to pravda. Ale líbí se mi, jak mi furt jakoby držíme ty barvy, víš co? Mhm. Jsi tam taky jakoby... Značka je nejvíc pravda. Já tam jsem takový jakoby decentně přiteplený to auto. Ale furt je to v klidu. Můžeme jet. Tak to projedem, ne? Pořádně, kámo. Kurva, jsem se zavřel. To jsem prdel, že? Dobrý. Jak jsem vystartoval? Ty vole, blouštík. Říkáš, že tam mám Xeony, ty vole. Tam jeden s ním na dálnici, počkej, jeden s ním na dálnici. Jeď vel Mustang zasraný. Asi, kurva to lepší. No a my jsme teď piráti silnic dneska. Tak. Ty vole, jak to prdí, kámo, když pustíš ten plyn. Já si prdel. Keď. Já si langoš. A co to je ten pirát? Já mi zastavuju. To vidím. To není NPCčka. Ty vole, co to dělá? Kámo, to je rychlý ta auto. Ty vole, hej. Mefy? Já jsem to jako by se rozhodl jakoby. No, ty vole. Ty vole, samý duchoci tady jedou. To lidi, ty vole. Víc mám nápad, musíme kámo s ním dát legendární race, kámo. Tento ready. A jdem na to, kámo. A jsem teď tam. Tak jsem si připravený. Jsem připravený na výhru. Teďka se ukáže, kdo tady na ten lepší řidič Corvety. Tak. Je, yes, trpěl jsem to. Lety líp asi. Tak pojď, kámo. Toto bude nejlepší závod, kámo. Tak mi to táhne. Díky. Prosím, jste ty stream. Je ketchup a jsi stream, jo? Hořčica. No jo. Byl tam. Jo? Ne. Aha. A je aj tady. Byl tam drift? Byl tam. Mm-mm. Kala, to je mega dobrý závod, ty vole. Nech to mě napínavý.
To je lepší po kamentu, ty vole, ve formuli, kámo. Já si. Já, to je mega cool. First person? O ty vole, to ne. Ne. No pojď. No jo. Ty vole. Kdo je tady ten správný řidič korvety? Tak jsem tě nechal, že jo, pro video. No jistě. Klasicky. No jistě. No je to pravda. No jistě. Je to pravda. Dámy a pánové, s touto krásnou výhrou se sama dneska loučím. Doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, dejte like, pokud ne, tak dejte dislike, protože já se z toho neposeru. Ne, dejte like, prosím. Potřebuji lajky, pardon. Děkuju, nasledanou.